Ahoj, starý dobrý příteli, co pak pro mě máš, proč jsi mě volal? Prosím tě, mám pro tebe dárek. No a jaký? No, já jsem viděl, jak máš tu tvoji aerolinii. Viděl jsem, že mám velký úspěch. A pracuji u Airbusu, tak jsem jim domluvil, že bychom pro vás mohli mít dárek. A jaký? Z Brusu nový Airbus A350 000. Díky. Lego 71, you have a clean runway. Take off. Take off. Dnes jsme se tu sešli, abychom vám ukázali Airbus, který od dneska bude létat pro naší aerolinii. Děkujeme.